vážně. Narození tady je 2004, jo. Co? Co jinak? 67 a nahoře si to... Takže děcka! Ne, ale dál špatný. Takže děcka, tady vystartujete a tamhle nahoře, jak je ten pán, řekni mu, ať zamává, teď ti nedošáhne. Zamávej nám s těma bílýma diskama, zamávej nám. Víte ho, jak tam mává? Jo. Jo. Ten pán. Takže připravíme se ke startu. Jak jedeš teďka? Jo, ty jedeš s těmi staršími. Připravíme se ke startu, pozor! A jedeme! Emi, makej, paráda. Perfektní, jedeš perfektně. Zaber, Emino. Perfektně jedeš. Perfektní. Perfektní. Perfekt. Perho. Perho, Emi, paráda. Pojď, Emi, ještě kousek. Hej. Tamhle cíl, ještě kousíček, makej. Jedeme, Emi. Honem. Pořádně, Emi, ještě kousíček. No a v tuhle chvíli jsem se přenos na jednu z vrchařských premií Tour de France. Jak se tady pozbuzovalo, to jsem rád. Emi. Zaber, hačni si na to. Tady už jenom kousíček. Perfekt.